Dneska tu mám hru na NES, která se jmenuje Obake no Kvétarou Van Van Panic. To budu hrát teď. Samozřejmě přesně vím, co to je za hru, to zná každý úplně. Něco s duchama. To už to ovládám. Já jsem si chtěl přepnout to menu, ale to bylo stejně jenom pro dva nebo pro jednoho. Dobře, takže už hraju. Moment, já umím jenom skákat. Já myslel, že něčím budu střílet taky třeba. Ten pes, nevím, jestli je hodnej. Asi, hele, já jsem vystřelil. Je zlej. A nějak jsem vystřelil. Asi jsem neměl střílení, to bude asi tím. Teďka můžu jenom skákat a druhým tlačítkem nedělám nic. Jo, teďka už můžu střílet, takže psa sejmu. Nevím, co jsem sebral, já jsem jenom strachy zdrhal pryč, takže cestou jsem něco sežral, ale nevím, co to bylo. Tady je další pes, ten nějaký hodnější, tak ho taky zabiju. Já už zase nestřílim. Aha, tak to byly asi tamhle ty kuličky. To asi ne, tohle. Mám nějaký power. Ne, nestřílí to. Ale jsem zase neviditelný. Už zase nejsem. Nahoře mám nějaký power. Ten si doplňuji tím žraním. A tamhle je zlej pes. Já umím lítat? Jak to? On po mně něco plivnul? Bonus? No jasně, když seberu všechny tyhle věci. Co jsem to sebral? Jo, tady to. Lízátko. Čekaj, jo, nalákám, on je naváděcí. Tak, zastřelím. Tak rychle půjdu dál. Nebudu se tady zdržovat. Čekat, když držím, tak letím. A teď už můžu pustit a letím furt. Tak já pořád poletím až nakonec, ne. A je to. A mě ubejhá nějak rychle ten power. Čekaj, přestaň lítat. Ježišmarja. Dobrý. Musím se dožrat. Sežer to. Všechno tady zežeru. Tamhle je nějaký nebezpečný, jo, tam nechám. Tak já prostě poletím, že jo, tam budu blbnout, tady je nějaká stopka v nebi, co to má být. Když mám střílení, tak já ho zabiju. Tak. Se tady rozednilo, nebo co? Sakra, nastartuj to lítání, tak. A tady mám co? Co jako stop? Co má znamenat? Nevím. Nemusím jít třeba tamhle úplně doprava. Nemusím. Sakra. 18 foot. Nevím, co to znamená. Když sežeru jídlo tak. Takže jsem ho nesežral. Nebo co se s tím stalo. Sakra, já nevím nastartovat. Když držím. Ne, tak to nejde. Takže to nejde. Já už tam nevylezu. Mě to chcípne. No. Tak ještě tomu úplně nerozumím teda. Takže bych se podíval, jak se to má hrát. Jestli mi to tady teda nějak vysvětlej. Z roku 85. No tak ukazujte. Už jde na to. Že on jde. Zastřelí psa. Sežere to. Zastřelí psa. Hraje nějak divně. Žere. Má tam GAF 2. To nevím, co je. Když letí, tak mu to ubíhá rychlejš. Teď se nechá zabít, že jo? Už známe tady ty ukázky, no vlastně. A takže si na to zase musím přijít sám. A ještě mám otočený tlačítka, tak já si je otočím, protože tady bude asi o hodinu překlikávat omylem v obráceně a pak se rozhodnu to teprve změnit. Kde se to sakra mění? Input. Standard controller. Player 1. B A. C je B, takže X je B a C je A. Tak otočeno.
No, teď už se to dá hrát. Tak já všechno potřebuju sežrat asi. I když já se nemůžu vrátit, že jo, takže asi všechno nemůžu sežrat. Zkusím se vrátit. No, nemůžu, tak když něco minu, tak... A proč tady z toho zůstala ta mrtvola a nemůžu si ji sebrat? Tamhle ten pes vypadá, že je hodnej. Sice je na mě taky naváděcí. Ne, tohleto jídlo to je jenom kvůli tomu, abych měl tamhle ten power. Mám GAF 3, což nevím, co je. Ještě kací pes. Jo, GAF je to střílení. No, to tam nedostřelím, takže radši zdrhám. Bonus body, když sežeru od každého jídla stejně jednu věc. To vůbec ani nechci řešit. Já se chci dostat dál, ale nevím jak. Skákat můžu jenom takhle vysoko. Takže když chci skákat méně, tak to nejde. Hele, teď jsem sežral tu mrchu, tu mrtvolu. Jak je to možné? Ne, netrefím nic. Jak to, že to nemůžu? Aha, no tak to je dobrý, no co teďka mám dělat? Mě teď asi zabije. Já nemám střílení ani. No tak sem bych neměl padat teda, tam je to hrozně blbý místo. Takže mám 4 střely. Dobrý je, že teda si je můžu šetřit. Nemusím je vyplejtvat rychle, nebo není to na čas. Tady to přeskočím. Musím ještě tak jedním okem kontrolovat, co je dole, abych věděl, jestli náhodou tam něco... Mám 8 střel. No tohle to bych měl sežrat tak. Jsem nesmrtelný teďka asi. Tohle asi neprolezu, tu roudu prolezu. Ono se mění prostředí. Jsem teda nastartoval lítání, aniž bych úplně chtěl. Vypnu lítání, tak. Stop. Co s tím? To teda nevím, zabiju psa. To je jediné, co můžu dělat. Vyžeru to tady. Ano, a tím jsem skončil. Tamhle dole je nějaká popel. Já to ani nevyžeru. Jak to? Nic se zase rozednilo, nebo co to dělá? Co to tady je? Proč to nemůžu vyžrat? Já to musím proskočit. No, teď je tam zase ta mrtvola. No, tak jsem se chvíli neviditelný. No, dobrý, no a tohle už to nesežeru. Tohle to mám asi sežrat. Už to neproskočím. No, a tady to neseberu. No, co tak je? No, ale to se hlavně to žrát vůbec nemusím. Tamhle je nějaký stop. Tady tudy můžu vyskákat nahoru. A to... Jo, počká, teď já můžu letět, že jo? Že já když nastartuju lítání, tak takhle vyžeru. A tamhle něco se objevilo teďka. To je zvláštní. No hele. Jsem měl prostě vyžrat v obrazovku. A sakra, co to je? Já mám nabito. Počkat, já musím žrát. Tak. Něco na mraku. Jsem ještě pořád nejsem nažraný pořádně. Power ubejhá. Ubejvá dost teda. Dost rychle. Ježíš, hřvací pes, toho nemám rád. Toho tam radši nechám. Mohl jsem nastartovat lítání, možná by to bylo lepší, že by to sežralo méně energie, než to tady takhle obcházet. Mám 8 střel. 9, to mám asi maximum. Počkat, tady byla nesmrtelnost. A ona trvá jenom chvilku. No, zrovna jsem měl 9 střel. Kdyby tam nebyla ta nesmrtelnost, tak si ji neberu a jsem normálně živej. Cože, to je po mně, jo, zrovna mi to tak šlo. Ale už jsem se konečně dostal dál. Takže vyžrat všechno na té obrazovce, no to je teda divný. Pořád to tady všude nechávám a pak to musím vyžrat, abych se dostal dál. Divný. Zabijeme. A si to tady taky ještě takhle vyžeru. Tohle teda nepotřebuju, to mám jenom body. Sice blikám, ale pro mě je ta nesmrtelnost nebo často nebezpečná, protože nevím, kdy skončí. Tak mě to zabije akorát. Takže si tady takhle přelezu, nemusím nic sbírat. No, zabiju.
18, co s tím jídlem? No já na něj nedostřelím a on na mě, jo. To jsem měl přeletět. Zase, blbě. Je, počkáte, já začínám někde. Já jsem čekal, že pojedu úplně od začátku. Sakra, jak se tady startuje? Držím. A myslím, že vyskočím a zmáčknu, ale tady to jsem udělal, že jenom držím. Tak. Já to tady vyžeru takhle, abych tady nemusel skákat jak Jarin. Takže tím lítavým stylem. Tak. A jdu dál. Tak, tenhle pes doufám neřve, takže mi dá pokoj. Ježišmarja, tady je ale sloup, já přes ten sloup nemůžu. Tak ho seřvu já. Já ho neseřvu, já nemám dlaní. A sakr, ale dobrý. Není na mě naváděcí, jenom si tam tak blbne sám, tak je to dobrý. Jabko, dortík. Ježiš, zase řvací, počkat. Já potřebuji nastartovat, nastartuj. Tak, pryč. To si sežeru. No, to moc nedává, tenhle řve. A tenhle taky řve, taky jsem ho mohl sejmout, ale co už. On mě seřval ze zadu. Co s tím? Řve nějak čím dál tím dál? Seřve mě. Doufám, že ne. Já ani nevemu. To chci. Tak. Zabito. Ještě mám dvě řvaní. To tady jako pěšky. Rychle pryč. A tady bude boss. Co to? Gratulace. Jsem to sežral někomu pod oknem, kdo to tam asi nechtěl, abych mu to žral. Takže mě to vykoplo z bonusu. Druhý den, nebo co to je, nebo druhý level. Tak co, řveš nebo neřveš? Tak jsem tě uřval, já tenhle řve. A to je smrtelnost, zkusíme, moje oblíbená věc. Nastartuj, tady je hodně žrádla nahoře, to jsem měl letět od začátku. Sakra, přes korunu nemůžu. Žerto. Tak já nevím, proč bych měl chodit pěšky, když tady je dost jídla, tak je to v pohodě letět. Bezpečnější mnohem. Mňamy. Nesmrtelnosti hezky. Dožírám se krásně. Ale taky nesmrtelnost a sakra. Tady to budu muset. No, jenže ono řve. Jsem nesmrtelný. Zabít. Uf. Dobrý. Tak teď tady mám sebrat něco jiného. Minule to byla televize, teď je to nějaká kytka. Mám 4 hřvaní. Já bych zase radši letěl, ale teďka jsem trošku vyčerpaný. Ježíši hřvací pés, ale to ne. Nedořve za ten... No, a jenže já tam nevyskočím. Za ten stožár. No, a co já s ním udělám? To jsem teda... Mě došlo lítání? Došlo mi lítání. Za chvíli mi dojde život. To teda nevím, co s tím mám dělat. To musím nějak proskočit. Asi takhle. On to nějak nechal. Já jsem si chtěl zvrátit pro to žrádlo tam. A přede mnou bylo taky, jsem mohl jít dopředu. Já už myslel, že když on toho nechal, že už bude hodnej. Počkat, tady selectem si. Neměním volby. Jakože si to nemůžu změnit. Já mám select na mezerníku, aha. No tak prodala to stejně nechci, ale já jsem chtěl na to přijít, čím se to mění. To znamená, že mezerník by tady něco mohl dělat. Nic. Ne. Takže já odstartuju. A mizím. Cestou sežeru, co půjde. K těm uřvaným psům nesmím. Sakra, to byl dlouhý řev. Nebezpečný. Takže takhle prosvištím, vůbec se nebudu snažit tady něco vymýšlet.
Bude to lepší, ne? Ale radši zabiju. Já tohle musím nastartovat lítání a vzít to takhle, já vím všechno, protože... Tak. No a jsem v dalším. Tak já zase nastartuju. Tady mám střílení dole, to si asi vám mojí, když já ho asi nikdy nevyplejtvám, takže to bych nemusel dělat. Tamhle dole někdo řve, takže radši s velkým obloukem v obědu. No, tady mám další. Tohle jsem sejmul rychle, takže rychle padám dopředu. Ale na dálku nepoznám, jestli někdo řve nebo ne. Tenhle mi málo dostal. Jak to? Když jsem ho trefoval, to je špatná kolize, ale tohleto. No, co tady s tím? Teďka. Je to je tenhle ten, co mě minule za... Nebo není? Radši si to brát nebudu. Teď si to vem. Teď je to bezpečí. Takhle. Takhle. Mám tři. Tři psy. Tak já nezabiju ani jednoho. Ne. Rozhodl jsem se tam nechat žít za trest. A tady je bonus. No, prázdný okno, prázdný okno, prázdný okno. A když tam prázdný okno není, tak je konec bonusu. No to nevím teda, to je asi náhoda. Jak tohle to ovlivnit. Tak druhý level. Já nastartuju a svištím pryč. Je to bezpečný tady v mracích, i když ty psi hřvou docela vysoko. Ale si taky můžu sežrát, když už jsem tady. To nesmrtelnost nevím k čemu, ale... Nechoď dolů, sakra. Furt tam budu líst. Nechám to tam. Tenhle řve. Ale nějak... To je ten parchan, co mě minule zabil. Dělal jako, že neřve. A seřval mě. Potřebuji dolů? Aha, já můžu propadnout. Já jsem měl tu nesmrtelnost, no tak teď jsem v háji. Tak to bylo jen tak tak. To už jsem si myslel, že nedám. Tak sežeru kytku. Můžu pokračovat. Tady je nějaký jídlo. Jo, jasně, já jsem to mohl propadnout takhle jednoduše dolů, proč já jsem to neudělal. A teď já, než se naučím tady to startování, tak mě tady servuje pes, toho tam nechám. No, ty věci, co jsem nemohl na ně doskočit, tak šli sebrat takhle propadnutím ze zhora dolů. Tohle to si taky vemu. Řvací pes, necháme ho bejt. Tenhle určitě jaký bude řvát, dělá jako že ne, ale... Není radno mu věřit. Vypadá jako konec. No jo, tam nějaký pták? No hele. No jsem ve třetím levelu. No, takhle to jde, když letím. Tak, teď můžu propadnout a sebrat to. Nastartuju a letím. Ten pták mě tady trošku znervózňuje, ale on je tupej naštěstí, na rozdíl od toho psa. Tam... A je řvací pes, ale to ne, toho nemám rád. Nesmrtelnost a rychle. Tak, to bylo těsný. Se nesmrtelnost. Vezmu. Fialový pes. Ptáka seřvu, ten nejde seřvat. Cože, tak daleko řve. Ale mě to sejmulo. Tak nebudu plejtvat hřvaní na ptáky. Jaj. Místo, aby řval na místě, tak vyskočil a šel po mně. A jak mám tohle to vyřídit, sakra, když je tady takhle uřvaný, to nejde přece. To je hrozně nebezpečný, já to musím obletět. No. Asi sebe sežeru. Fialovej, ty parchante.
Od, vypadni. Jak to, že chodí skrz ten sloup? Co to je za psa? Sloupovej pes? Co je? To mě vůbec na mě nešťách. Já se dál nedostanu. To není dobrý. To nechci radši. Tak dosahu řevu. Ty parchante, jeden. Já nevím, jak ho mám sejmout. Hledá vzít si nesmrtelnost. No, game over. Tu nesmrtelnost si vemu leda tak, že si sežeru nějaký věci a ona tam náhodou bude a pak musím rychle spěchat za ním a sejmout ho. No a když to nestihnu, tak už další nesmrtelnost tam nebude, já mám smůlu. Ještě to zkusím jednou, tuhle tu taktiku. Když je tam uřvaný pes, tak ho neskoušet zastřelit, ale vzít si nesmrtelnost. No a to si takhle počkat. Třeba je to z nějakého ovoce jenom. Nebudeš skákat. Na startu lítání uvidím. Ne, tohle jsou hrozný. Ty jsem si žral předtím a nesmrtelnost mi to nedalo. Tak to je prostě náhodně. Hrozný. Dávají nesmrtelnost. Další hrozný. Řekněme, že nedávají, protože už tam byly zobrazený. Hrozný. Nic. No to je náhodně. Ale nic jiného mi zatím nesmrtelnost nedalo. Teď. No takže, že je to náhodně úplně. Asi teda vemu. I ten první svět vypadá, že jde prolítnout úplně v pohodě. A problém teda začíná v tom, kde já je tam musím opravdu vyhladit. Tak to si vemu, zkusím. No, teď mi to vyšlo. Tam nedole jsem měl střílení a radši na to kašlu. Tak, tady je bonus. Takže si to tady můžu zežrát. Protože to se tam objevili psi. I tam má být dědek. Doufám, že kdyby mě tady sejmul pes, tak že je to stejný, jako když mě sejme dědek. Že jdu dál. To znamená, kdybych to žral ze zhora dolů, tak bych to asi vyžral všechno. Tak nakopneme lítání a jedu. Tady to nechci, to je moc daleko, tohle blízko, to si sežeru. Neřeš? Vypadá, že ne. Ale ty už řveš, k tobě nejdu. Tebe sejmu rovnou takhle s nesmrtelností. Tak. A ještě jsem to udělal, protože je tady záchytný bod. Dostanu kytku. Můžu pokračovat, takže to nakopnu a letím. No to, no sakra. Nesmrtelnost potřebuju teď. A nevím, jestli to tam stihnu k tomu. Stih? Dobrý, no tak asi opravdu se to tak má dělat. Uvidíme dál. Tak jak bude ten fialový pes. Bude až v dalším levelu, ale. Nesmrtelnost, takže teďka to zase vyzkouším. No, ale teďka mi došla a už jsem měl na mále teda. Co ty, ty jsi hodnej? Fialový pes, ale to necháme za obrazem radši, tak. Bonus. Že já takhle propadnu. Zkusím to sežrat všechno. Ježíš dědek, zrovna tady, tamhle už bych... No, škoda no. Mě tam otravoval ten pták. Tak, tady už to bude horší. Protože tady jsou ty ptáci, který podle mě nejdou trefit. Nesmrtelnost, ano. Jsem se tam zase trošku. Musím je zabít ze zhora. Co je? Proč jsem spadl dolů, když jsem měl energii? To jako když vyletím úplně nahoru, tak... Tak
nic. Proč mě to sejmulo? A mě sejmulo... Něco mě asi sejmulo. Zase mi to chcíplo. To lítání nějak přestává fungovat. Nevím, co to má znamenat. Radši se tady normálně, legálně dožeru. Setra, jdu pryč. Nesmrtelnost. Tak, zabito. Dobito. Já tam stojím a čumím. Jsem přemýšlel, jestli ho mám zastřelit a nebo utíct. No a tak tam čekám. Teď si tady vemu zbytečnou nesmrtelnost, kterou nevyužiju. To není dobrý, teď jsem tam nechal toho psa, tady mám nesmrtelnost. Nech mi ji vzít, tak. Zabít psa. A nejde to. Jo. Takticky dozad, takže dobrý. Tak opravdu nejde zabít. Ještě jsem to zkoušel, jestli jsem ho jenom špatně netrefil. Tak aspoň odpál a nezdržuj. Nějaká hvězda. Tak, 5 kilo. A já můžu pokračovat. Tady už jsem nebyl. No zase mi to chcíplo. Já nevím, já nemám někde nějaký palivo, nebo já nevím, proč mi to nelítá. No, proč? Mě to vždycky chcípne. A teďka já potřebuji ale letět. Tak, nepotřebuji. Au, ten pták je hrozně roztažený. Já nevím, proč mi to chcípá. Tam nemám čas. Gaf 0, to je počet střel. Stej veselé letím. Nesmrtelnost si vemu. Pohodě lítal. A najednou mi to začne vždycky chcípat. Rychle pryč, odsaď. Něco tam zaplulo dolů, do země. Do díry. Fialovej bulldog, ten vypadá, že bude zlej a taky, že jo. A ježiš, nějaký boss. Ježišmarja. S tebou mám jako dělat. Já nemám střílení. Tam je nějaká kost. No dobrý no. Co jsem měl dělat? Asi sebrat tu kost, a když on tam oplendoval, tak co s tím? To nečekal jsem, že tam bude boss teda. Toho chci zabít, ale to se mi asi nepovede no. A hlavně... Teda nevím, proč mi to chcípá, to lítání. Teda opravdu netuším. No, takže já to vemu takhle letecky. Jsem si původně myslel, že je to normální plošinovka, ale ona je to nějaká letecká hra. Tak všechno požeru, ani už nebudu zastavovat, jo. Tak. A jedu dál rovnou. Tohle bych si mohl vzít, sice mi to dodá jenom jedna, když jsem měl 9 střel, ale... No, tady bych si to stejně dožral. To jsem tam neměl líst, ale mě za to seřval. No a co teď? Tohle zabiju. Tenhle na mě bude muset být hodnej. Já tam radši nejdu. Startuju. No mi to nechytlo. Mě to neletí. Sakra. No. Asi, že když mám málo energie, když to mám po to pov, tak už mi to nelítá. To je možný. Ne, chci dolů. Rychle dolů, dolů, dolů. Tak. Sakra. On mě seřve pes. On ještě řval. Ježíš Mariány, držím se volantu. Startuju. Letím, takže je dobře. Ještě tady nesmrtelnost, protože jinak nevím, abych
Já nemám střílení, já nemám střílení. A Ježíš Maria, já jsem myslel, že si to přebírá do dalšího levelu. Víc jsem měl 8 nebo kolik. No, teďka mi nesmrtelnost nedali. Tohle nechci, to je lákadlo. Nesmrtelnost, teď si to vemu. Dobře, takže když mám málo energie, nesmím to vyžírat. Game over, no tak to bylo rychlý. Tak mi to chcípne a už mi to neletí. Takže když jsem na tom špatně, že mám málo energie a potřebuji rychle někam doletět a něco sežrat, tak je to ještě tak zlý, že mi to lítání zrušejí. No, ale aspoň vím, na čem jsem. Což teda úplně nevím, jestli je stejně nějaká výhra. Protože já mám málo jídla. Mě to chcípne za chvíli. Teď jedu naposled na prázdnou nádrž. No, už jsem to trošku dožral. Ale nic moc teda. Tohle mi taky dodá, jo? Nesmrtelnost mi taky trošku dodá, asi tak půl sekundy, no. A nechci to dole žrát. Tohle jsem taky neměl žrát, bylo to nebezpečný. A kdybych šel pěšky, tak mi to tolik nežere, no já vím, ale se nedá zase. Ale nesmrtelnost, zabijeme psa. Rovnou si vemu nový střelivo. Tady bude bonus, takže můžu jít. Hele, nic se tam neobjevilo. Takže můžu vyžrat další. No, mě by zajímalo, jestli to jde takhle ze zhora, když skáču. Jestli to jde, se nikde neobjeví dědek, který by mě něco provedl. A já půjdu spodem. Tady myslím, že on přestane úplně dolů štěkat. Povraždím. A potom do strany zase začne. Jo, mě zabil, jo. Aha. Tak to chci radši dětka. Jo, takže teď už víme, že když se objeví... Já asi toho dětka hledám. Já jsem se ho bál. A já ho hledám, já ho mám najít. Proto tam chodí ty zlí psi, který mě zabijou. Opravdu mi seberou život a dědek mi nesebere nic, ten mě posune dál. No, tak to je taky zajímavý. Na toho bose asi nedám. Ten nevypadal moc jednoduše. Ale kdo ví, on může být úplně jednoduchý. Ale tady nad tebou je to bezpečný. Může být úplně jednoduchý, protože třeba mám vzít tu kost a jenom... Třeba jenom vzít. A bude to všechno. Proto je třeba tak nebezpečný. Startováno, no a tady musím vzít nějakou nesmrtelnost, která se mi tady neobjevuje. Se objevila, ale to nestihnu. Stihnu jsem to, jen tak tak. Se štěkací pes, ale neštěká nahoru, takže mu to tam můžu vyčorovat. Tohle bylo nebezpečný. Tam bude taky štěkat, já vím. Neštěkal. Vypadal jako ten začátečnický, který neštěká, ale já mu nevěřím. Dětka jsem našel hned na poprvý. A kdybych skákal nahoru a tím našel psa, tak mě hned zabije, jak se tam objeví. Taky divný, ne? Se ještě nestalo naštěstí. No a tady jsou ty ptáci, můj úhlavní nepřítel pták. Tady má ještě roztažený křídla, že šahá do velké vzdálenosti. Mně došlo lítání těsně nad psem.
taky dobrý. Takže tady už asi budu muset začít chodit pěšky. To ubíhá rychlejš nebo co? Protože mi to došlo. Čekat. Je to normální. Se k tomu bossovi už ani nedostanu. Musím vyletět. Musím sežrát. A tady musím najít někde nějakou nesmrtelnost. To bylo mega odvážný. Tady to všechno sežeru. Ale tam. No a co teď? Jdu pěšky. Trošku budu. Tady všichni tady řvou a lítají. A mě to asi chcípne těsně nad ním, že jo? Tohle nechci, tam doštěkne. Žer všechno. Žer. Zase ten blbej pták na mě došáh. To je nespravedlivý. Já myslím, že by to stačilo, ale já bych chtěl trefit toho bossa, jenže to se nedá. Já se nedostanu do třetího levelu. Co je tady na tom největší problém? Největší problém je to, že ve třetím mi strašně rychle ubíhá to. Ta životnost, nebo co to je. Já chci zabít bosse, nebo aspoň to zkusit, co udělá to sebrání té kosti. Takže ten první level, tady ten, mě to vůbec nemusí zajímat, tady to prostě proletím. Ale vypadá to, že to ubejvá stejně rychle. Takže je tady jenom víc jídla asi. No, mi to nějakým zázrakem vychází. No, taky vypadá, že mám na mále pořád. No, teďka mám dost. No, každopádně první level by měl být v pohodě. Tady ještě víme teďka, že nechci najít psa, takže já zkusím skákat na tom konci. Já zkusím skákat ze zdola nahoru. To se mi tam pes neobjevil, když jsem to zkoušel úplně poprvé. To jsem ještě neuměl propadávat dolů. Tak uvidíme, aby mě nevzal život, jestli to taky půjde. No, co mám dělat teďka? To mi teda řekněte, no tady s tím. Zase až tady dole. Jo. Radši nic nechci. Teďka už můžu nahoru. A já nemám palivo. Aspoň, že nestřílí nade mě teda. Mě to palivo ubíhá, i když chodím pěšky, akorát, že pomalejš. No. Ale už jsem tady. Já jsem zrovna chtěl být úplně dole. No, tady není. Tady není. Taky není, sakra. Dětku. Ale psi taky tady nechodí. Jen co to dořeknu. Že teď už víme, že je to úplně jedno. Není to jedno, musím ze zhora dolů. To jsem přesně věděl a přesto jsem to udělal. Protože jedině tak se těm psům vyhnu. Zlatá nevědomost. Když jsem to hrál poprvé, tak jsem o žádných psech ani nic nevěděl. Teďka mě tady děsí všechno o mnohem víc. Ne, už tam já ani jedu, já už ani neuhnu, i když vidím, že tam skáče. A stejně jsem měl poslední život znova. Tak. Takže já jsem se nedostal ani do druhého teďka, jo, nebo co? Dobře, musím se maximálně soustředit. Ale tady na to člověk nemá klid, kdybych se na to aspoň mohl soustředit. Tak neřeknu. Ale dej ten power, kdo to tam dal, sakra. No, takže první část hotová. Ale to neznamená, že první level, to vůbec. No, teď to můžu sežrát. Vždycky jsem chodil dolů. Ale to bylo zbytečný, že tady si sežeru další střelivo.
smrtelnost a rychle za ním. Tak. Jsem tady. Rychle to prolítnu. Dědek hned první, super. Takže jsem ve druhém teďka. Tady by to ještě mělo být v pohodě. Normálně to prolítnout a vyřešit. Nestratil jsem ani jeden život. Bejt dost vysoko. Tu nesmrtelnost jsem si mohl vzít. Kvůli tomu, abych se dožral. Zase jsem si ji mohl vzít. Mimo je to otázka, já se sice trošku zpozdím. A ono mi to zase tolik nedá, takže ve výsledku to možná vyjde na stejnou. No. Teďka tady potřebuju tuhle tu nesmrtelnost. Kdyby tady nebyla, tak nevím, co budu dělat. No, ona tady naštěstí byla. Tak, můžu pokračovat. A to tady radši vyžeru, protože teďka už jsem nenažranej. Uf, možná málo žeru. Musím žrát víc. Co to jde? Když to někde jde. Třeba takhle, takhle. Vůbec nejezdím dolů žrát. Uf, ještě, že to tam došáhlo. Jsem myslel, že to na něj nedošáhne, dojde mi nesmrtelnost a to bude konec. Ten parchant já jsem věděl. Toto bylo tím zase, že jsem šel žrát. Bych letěl horem normálně. Smrtelnost. Nemám. Dobrý. Žiju. To bude fialový pes. Tak jdu nahoru. Odpal za obraz, sakra. Tak. Čekat, mě to chcíplo. Dětku. Čekat, já si vylezu sem nahoru. Takhle to prosvištím. No, to je přesně to, co jsem nechtěl. Já tam musím vyletět. Zapnout lítání. Mě sejmou. Doprčit poslední tři věci a dědek nikde. Zrovna teď, když jedu na rekord. Co musím mu... S přehledem. No, teďka se stal problém v tom, že na konci to hrálo proti mně. Znova. Buď mě úplně sprašte, ať vidím, že to nemá smysl. A nebo ať zabiju toho bose. A ty tady žeru zase zbytečně moc. Chce nějaký balanc. A tady je první level, tady vůbec ani žrát nemusím. Nebo respektive vychází mi to i bez nějakého speciálního žraní. Musím až v tom druhém ani taky moc ne. Jo. Tak. Žádný bulldog. Tohle dole nechci, protože tady bude další. To radši nebudu žrát. Tady je další lízátko. Teď ale potřebuju nějakou nesmrtelnost. Tak ona mě nesmí došáhnout ale tady. Tohle to... Co je? Nebo mám asi zabít. Tam jsem měl to jabko asi sebrat. Zase se bál vyskočit, aby mě neseřval. No tak teďka opravdu nevím, co mám dělat. No, on neřve. No to je tenhle. On mi to vrátil o kus.
nesmrtelnost nemám. Jo, to je tohle. Musím spodem, to známe. Tohle to si brát chci, až se budu vracet. Teď. No co za mnou dojde a zabije mě. No tak tohle už je ztracený. Mě sice štěká málo, ale... Ale nebezpečně, se k němu nedostanu. No, jsem tady. Tak co, co na to dědek? Dobrý. Teď jsem se zase nepodíval, kolik jsem měl těch střel. Jestli se mi opravdu nepřevádějí do dalšího kola, jakože určitě ne, ale... Chtěl jsem to mít potvrzený. No, nula. Kolik mám životů? Taky nula, no, tak to nejde. A kdybych se dostal teď zázrakem k bossovi, tak to přece tam nemůžu přežít. Potřebuji mít u bosse všechny životy, nebo aspoň dva. Dobrý, no. Takže tady musí být nesmrtelnost. Takže tady je. Tady mám kytku. No, teďka můžu do exitu, jenže... Ale... Půjdu na to žravě. Ten natěsno, já jsem si tam ještě vyžíral. Ne, nechci to radši. Ten dortík. Tohle jsem si možná mohl sežrát. A dokonce budu muset. A ona tady není nesmrtelnost nikde. Počkat, on střílí. No on spadl, blbec. Snad nedoštěkne na mě. No, jenže mě došlo. No mě to došlo. Game over, já se tam nedostanu. A to mě ale štve. Já se tam chci dostat. Aspoň ještě k tomu bossovi, kdybych ho netrefil, tak... Když jsem se tam dostal jednou, tak se tam přece musím dostat po druhý. Nic jsem si nevzal, protože tam překážel pes. Nevadí. To přece nemohla být náhoda. Já jsem to teda hrál pomalejš. Takže teďka je nevýhoda v tom, že já to hraju rychle. Nežeru a tak mě tady všichni zabíjejí. No a jak tady to? Tohle nechápu. Když nemám to lítání, tak už jsem prostě odepsaný. No, tak to byla moje chyba. Já nevím, v jaký fázi jsem se dostal dál. Jsem nejdřív chodil po zemi. V té fázi jsem se asi dál nedostal. Jsem se dostal dál asi, až jsem začal lítat. No, jenže teďka lítám furt a moc mi to nepomáhá. A to je kvůli mý blbosti, protože v prvním levelu přece nemůžu umřít, kde stačí jenom opravdu letět. A když není smůla na konci s tím dětkem, tak nemůžu tady nikdy umřít. Ne. Když dávám pozor teda. Ježišmarja, on taky řve, to nemůžete mít napsaný na čele aspoň. Dobře, musím dávat bacha, že všichni řvou. Jakože všichni řvou. Nesmrtelnost. Nechci. Všechno sežeru. Tak, jsem u dětka. Takhle to dopadne teď. No to mi někdo ukažte, jak se tohle to má hrát. Jak se tomu má vyhnout. Když tady ani žádnou nesmrtelnost neseberu. To na konci. Tak to teda fakt nevím. Když tam z oken lezou psy.
Tak, poslední pokus. Tentokrát ale opravdu poctivej. Pořádně se nažeru, to tady nenechám. Pes tam furt žije. Nevím, jestli jsem udělal nejlíp u ševčudu. Tak. Ono bych mohl zabít. Úplně beztrestně. Ale dělat to nebudu. Zase dělám blbost. Protože chci hodně žrát, no. Nejdu to žrát. Nebudu to žrát. Tak, tady bude problém. Co mě zabilo? Tak teď nevím, co mě zabilo. Jeho mrtvola, jo. Já nemám střelivo, já ho tady zabijím a nemám nic. Třeba mu tohleto. Tak, budu chvíli pěšky. To by stačilo, ten dortík nahoře jsem si měl vzít teda, to zase jo. Ten dává dost. Šmarja, na něj dobrovolně snad skočím ještě. Ten štěká, to vím. Tenhle bude se skákat, takže tady tak dlouho operuju, až on vyskáče úplně nahoru. Tak, dědek. Nic, ale nevylez žádnej pes, to je to nejdůležitější. Dědek, hurá, jako poslední. Mě zajímalo, co by se stalo, kdybych vyžral všechno. A dědek byl až poslední, jestli tam je nějaký takový speciální bonus. No, takže mám ztracený jeden život, ale furt to ještě jeden. Doufám, že jeden. Jo. Nastartuj to, tak. No, jsi tam dole hřvi. Tohle radši nechci, nebo na mě dořve ještě. Vypadá, že je hodnej ten. Mám uvěřit. Tentokrát jsem uvěřil. Nic špatného se nestalo naštěstí. Tak, radši půjdu pěšky, abych šetřil energii. Tak, teď jenom do exitu. Zatím to jde celkem jako... Tam se stál vždycky ve stejném místě. To tady musím ale vyžrát, protože potřebuji energii a mám jí málo. Trochu se bojím. A až tady vyskáču, tak by bylo mnohem stejný, kdybych letěl. Nevěřím mu, že neštěká, takže nechodím dolů, tomuhle musím asi věřit. Tady potřebuji ale nesmrtelnost, tak. Dobrý, to vyšlo. Málo žraní je tady. Čekat půjdu pěšky zase chvíli. Aha, už je tady exit. Dětku, dětku. Do prčic. Čoklisko. Dětku, kde jsi? Pojď sem, prosím tě. No konečně. Už tam byla poslední možnost, jenom to bych musel zpátky. Tak jsem ve třetím. A teďka... Mám tři životy, jo? Co to tady vidím? Nemám. Oni mi kecali. Potřebuji pryč. Nula střelby. Čtyři střely. Tohle si tady vyžeru, protože... A ještě pěšky hezky. Musím začít trochu takticky. Zabito. Tak. Ježišmarja. Jo, hezky si spadni dolů a já půjdu horem. Ty jsi ale blbej. Sakra, sakra. No, tak teď jsem v háji.
Vlkům. To se nedalo, když tam zůstal ten fialový pes. Smrtelnost, to je hezký. Tak já si to vyžeru tady, tady takhle na ráně, abych to vyžral právě. Nikdy jsem to nedělal. Takhle. Tohle zabiju. Tenhle ten čoklisko. Odpal. No se úplně stejně, no. Tak já nevím, jak tohle to mám udělat, když tam ten blbec je. Jak jsem to dělal? Jak to, že ty zase tady cheatuješ a chodíš skrz ty sloupy? Já mám dost energie, zase to se tam nedostanu. Myslím, že jsem tam nesmrtelnost, nechal jsem tam jídlo kvůli tomu. Tady tenhle ten uřvanec. Je druhý uřvanec. Vemu tady spodem. Já žiju. No, mám poslední život, no. To je dobrý teda. Takhle to... No, no nevím, jak jsem to měl udělat. Nech mě bejt! Nech mě bejt, tak to bylo těsný. Tohle bude nějaký dobrý. Když mi tady zůstal pes. Tě zabiju! No on mě normálně zabije, i když je mrtvej. Já jsem ho zastřelil, jeho mrtvola tam začala padat, zmizela mi nesmrtelnost a chcíp jsem. A nebo jsem měl nula životnosti. A to je blbost, když jsem lítal. To už by mi nešlo lítání dávno. Ještě jednou to zkusím. Čím líp mi to jde, tím hůř mi to jde. Odpal. První levely. Tady je to voná hodina na konci, to je celý. Takže tady si nemůžu dovolit umřít. 8 nábojů mám. Ne, neskákej. Já jsem byl stejně nesmrtelný, takže si klidně mohl. Takže letím dál. Tohle nechci, protože tady budou věci na sebrání vepředu. Tady, takže mám stejně maximum. Tohle nezbírám, to by mě sešťeknul, to je jasný. Tohle je horší. Třeba nesmrtelnost, sejmout ho. Tak. Tohle taky není úplně nejlepší, ale mohl bych to udělat takhle, akorát, že já nemám žrádlo. Teďka už zase trošku jo. Radši to nakopnu, nakopni to, a mi to nechce chytit. No teďka, když už jsem tady. Dětku, dětku, vystrč růžky, sakra. Dědek nevystrkává. Pse blbej. Počkáte. Když jsi tak blbej, tak já tě takhle nalákám a ty mě seštěkneš. Domluvíme se tak, jo? Tak teď jsem to rysku už štěkal. Takže kdyby tam ten dědek nebyl, tak už je po mně, ale to by bylo po mně stejně. Kdyby tam... No, tam byl, no, tak po mně není, no. Nebo i kdybych tam neskočil, tak by bylo po mně. Kdyby tam ten dědek nebyl. Protože by mě dudělal ten pes. Tam někde dole, kdyby zůstal. Takže druhý level. Bez ztráty života zatím. Je to tak? Mám dva životy, takže asi jo. Nejdu dolů. Ty neštěkáš, takže tady si to vyžeru. No, to jsem si mohl taky vyžrat, ale radši ne. To je nesmrtelnost, takže to si využiju, zabiju ho. Ty jdi za obraz radši. Tak, tady budu šetřit. Tak,
to zase nadrbnout. Ne, půjdu pěšo. Budu tady pěšky žrát. Ne, jdu ještě. Tak. Aha, ono mi to nedalo nesmrtelnost. No a jsem zase v háji. Co s tím mám jako dělat s tímhletím? Ono mi to nestartovalo. Ale žiju. Nějakým zázrakem. Rychle pryč. Pryč odsaď. Nesmrtelnost nutná. Tak, rychle zase pryč. Tady se projdu. Jsem tady takhle v bezpečí. To není dobrý, co tady dělám. Já potřebuji letět, aby ten červený šel za obraz a už tam neuplendoval. Tak. Jedek. Dobrý. Bez umření do třetího. A teďka. Tady vůbec nevím. Takže nevím. Ale život jsem dostal. Tady mám 4 a tady mám teď zobrazený 3, že jo? Protože jeden hraju. Jo. Hezký. A i když jsem to neuměl, tak jsem prostě nastartoval a letěl jsem. Tak proč mi to teďka nevychází? Já to teda... Ne, ještě to nesežral. Musím nastartovat. Tak. Dobrý. Co tam zase dělá? Proč nestojí aspoň na místě? Opau. Neskouší to na mě. Ježišmarja. Teď mě zase sestřelí. Teď mě vždycky sestřelil takhle, tak. A teďka já zdrhnu. No nevím, jak jsem to teda přežil, ale žiju, akorát, že nemám palivo. No, takže to je stejně tak napart jako předtím. Ale nesmrtelnost by mě ještě mohlo zachránit. Jak to, že už jsem ji neměl? Vždyť jsem ji měl strašně malou chvilku. Já myslím, že to vydrží ještě na toho ptáka. Smrtelnost. Mě asi trefil, jako teď. A potom, co mě trefí, tak mě zmizí hned. Proč já tady neletím? Když mám palivo. Aha, takže ta nesmrtelnost asi vydrží díl. Ale když mě trefí, tak hned zmizí. Ty fialovej parchante, už je tady zase. Jsi tady zůstal. No, tak to nedám. Co tady mám dělat s tímhle tím čoklem? To za chvíli chcípne. No, jde se mnou. No, mi to chcíplo. Teď to už nenadrbnu. Zase ten pták. S tím pařátem nataženým, který ani není vidět. No a zase odsaď. No, dva ptáky mi tam dejte na stejnou úroveň, abych to měl opravdu jednoduchý. No tak se s tím mám asi dělat tady s tím. 8 ptáků teďka chci. To je moc jednoduchý totiž tohle. Tak, se mi to líbí. Nula životů, no tak hezky mi to šlo. Ta nesmrtelnost trvá dlouho. Furt tý mám docela dost. Asi. Nechte mě naživu pro boha. Vždyť vám nic nedělám. No, jsem nějak dál. Tady mi dojde palivo a spadnu do díry a bude po mně. Opal. Já potřebuji žrát. Už jsem to nesežrál. Blbej pes. Game over. To se mi snad stalo. Co se tam stalo za zradu? Tam se stalo to. Něco se tam stalo. Já to nechci hrát, ale chci ještě zabít toho bosse, sakra. Kdybych ho aspoň neviděl a myslel si, že tam žádný boss nikde není. Nebo aspoň vzít tu kost. Jak dlouho to hraju? Hodinu 4. Ještě jednou si to dám. Naposled, ale opravdu naposled. Už se nepřemluvím. Teď jsem zase měl minutovou pauzu, takže jsem vyšel ze cviků.
Nemusím to tady takhle vyžírat, i to je první level. Tady úplně v klidu, žeru jenom co mi přijde pod nos. Tak, tak. No, to jsem taky mohl si žrát, ale nechci se vracet. Ale štěká, že mu tam nechám dortík. No, takhle, zpátky. Tak, ještě zastřelím, abych měl... Možná je problém s tím, že je nestřílím. Třeba když je zastřelím, tak oni jsou tam potom míň, nebo něco takového tam klidně může být, ale to už jsou úplný blbosti, co si tady vymýšlím. A kdyby to tak bylo, tak to by bylo dobrý, jo. Smrtelnost. Mně to přijde, že já mám nesmrtelnost. No teď bylo vidět, že mě trefuje a nic. Tu nesmrtelnost mi to nebere. Tak já nevím, jak tohle to funguje. Nebo mě třeba netrefil náhodou zrovna teďka, když jsem byl pod čumákem. No, takže tady se to musí vyžírat ze zhora dolů, jinak nezabije pes, když se tam objeví. Takže už má zase poslední život. Nechci nic, že to už stejně nemá cenu, že už mě zapte. A říkal jsem, že už to nebudu hrát, takže si to dám ještě jednou. Ale teď už opravdu naposled. Minul jsem to. Nic nechci. Teď přece nepotřebuju nic v prvním levelu. Ale tu energii trošku si potřebuju dožrat, to jo, zase. Nevím, jak je to s tou nesmrtelností. Mně to přijde, že ta mrtvola mě prostě zabíjí. A dělám, co dělám, tak když na mě spadne mrtvola, tak je to prostě po mně. Ne, to nechci. Tohle taky nechci, když bych mohl. Tady se bojím. Ale nesmrtelnost. Stavám radši tudy. Pokračuju hezky letecky. To jsem minul. Dám mi to nesmrtelnost. Zabiju ho. Tady mám střílení, zase nepotřebuji vůbec tady zastavovat u toho. To se mi se zbytečně to tady komplikuju. Teď jde se mnou pes. No, už zales. Tak, já to jenom takhle no, dědek, paráda, teďka to dohraju. Nevím teda, proč mi to tady ukazuje tři životy, když mám vlastně... No, mám tři, no, ale tak mám mi to jenom ukazovat ty, který mám navíc. Jako teď, teďka mi to ukazuje dva. No a tady bude zase ten problém s tím psem za tím stožárem, že jo, jako vždy. Je tady problém, že se tady někde, třeba tady, nevemu nesmrtelnost, kterou bych na to mohl potom využít. A nebo tady, to není ono ještě, to bude ještě dál. Ne, tohle nechci, já potřebuji jít sem nakonec, aby za prvý pes zmizel a za druhý, abych tady šetřil, tak. Ne, nezapínat, vyžrat. Tady už musím trošku taktický. A nebo ta nesmrtelnost je do té doby, dokud nevystřelím. To je taky blbost, když jsem vystřeloval. Vystřelím a mám ji furt. Tak to je záhadná nesmrtelnost tohleto. 7 střel vůbec tady to nechávám. Tak vypadá, že je hodnej ten pes. No, tenhle už ne. Nebudu to, budu to žrát, tohle je výživný, tak. Tenhle nevím jestli, vypadá, že neštěká, ale nevěřím mu, takže se tady nechám zabít. Odpal na druhou stranu a já rychle zdrhnu. Uha, já když padám, tak to nezatáčí. A co jsem s tímhle měl dělat? Skočit mu dozad a nějak ho zabít, no. No tady je to zatím.
Nevím, co tady mám dělat. Tady se nechat zastřelit. Mám vždycky takhle. Aha, dobrý. Tak tenhle budu teda věřit, že je hodnej. No tady mi to dá nesmrtelnost, dobrý, no. Potřebuji ho zabít, protože mi tady otravoval. No, jsme zase u dětka. Teďka tady nalezou nový psy. Už je to tady. Teď mi zaštěkne. No já nevím, co s tímhle mám dělat. Zabiju. Nevím, co dělám teď tady. Jsem mohl jít z hora. Tam jsem si vůbec vybrát nemusel. Nepřišel by tam ten blbej pes. Ale on je v čudu teď. No, tak teďka zase o náhodě. Ale takhle jsem mohl lítat, no. Já nevím, jestli jsem měl lítání. Ale sežral jsem všechno. A slyšel jsem nějaký speciální zvuk, jestli jsem náhodou nedostal život. Mám dojem, že možná i jo. Nevím, kolik jsem jich měl. Tak. A jsem ve třetím. S otravníma ptákama. A hlavně širokýma. Připravím, jenže já nemám zase nesmrtelnost, no. Tak já nevím. Vystřel nahoru, ale ne do mě, pak bych to možná prolítnul. Takže zase nula životů. Nesmrtelnost. Bude mi k ničemu. Bude. Že nemám zase energii. Ten mě zastřelí. Měl jsem být furt nahoře, no. To se nedá. Jako není to moc dobrá hra, podle mě. Ale... rozčiluje mě to, že se nemůžu dostat dál a chci. Kdyby to aspoň nešlo. To je zase taková hra. Ne moc dobrá. Ale vidím to, že tam ten kousek bych se ještě mohl dostat, kdybych to hrál třeba hodinu, ale bych radši hrál hodinu něco jiného, ale ještě jednou to zkusím, sakra. Naposled, ale teď už opravdu naposled, i když umřu tady u prvního psa. Já vím, že jsem si nevzal střílení, ale já ho nepotřebuji. Tak si ho vemu teďka, vybla nouze. Smrtelnost. Nažráno mám, psa zastřelím. Možná ta nesmrtelnost jediný, co by dávalo smysl, že když někoho zabiju, tak tu nesmrtelnost ztratím. To je asi jediný pravidlo, co mě napadlo, jak by to mohlo fungovat. Jinak nevím teda. Jinak zmizí normálně po delší chvíli, no. Tohle nechci, a teď už to chci, když už odpad. No, co s tímhle, půjdu tady spodem. Je tady ten s tím lákadlem tady. Já musím zase zpátky nakopnout to. Tebe zabiju, radši se tě nebudu dotýkat, když padáš. Dědek. Dobrý. Tak, druhý level. Ten by měl být taky docela v pohodě. V tom třetím už jsem viděl něco novýho, nějaký nový prostředí trošku. Že tady bude zase ten pes za tím sloupem, kde... když nedostanu nesmrtelnost, tak nevím. Vždycky projedu nějakým zázrakem. Ty doufám neštěkáš, ty už štěkáš. No taky ne. Stejně ti nevěřím. No to ty štěkáš.
Když se ve vzduchu to nezatáčí, to je hrozný. Kytka a můžu pádit na nejtěžší část levelu. Dole jsem to mohl sežrat, takže já si to ještě sežeru. Nesmrtelnost. Dobrý. Tady si to taky sežeru ručně nebo nožně, pěšky prostě. Já teda zastřelím, když mi na tebe dali tu nesmrtelnost. Já jsem tě chtěl původně nechat žít, ale když jste na mě zlí, tak já budu taky. No. S tímhle. Jo, tenhle vždycky padal dolů, že jo. Tak ho tam nechám. No, došlo mi lítání. A když vyskočím a padám z toho skoku, tak zkrátka to ovládat jde při tom pádu. Jak to? Já už myslel, že za obrazem do prčic. Jsem si chtěl nažerat věci. Dětku, hurá, dědek mě zachránil. Mám 7 střel a teďka uvidím, že mám 0. Takže jsem ve třetím teďka. V té hrozný věci. A dostanu život za chvíli, protože budu mít 10 000 životů, bodů. Jo, už to mám. Vypnu lítání. Nazbírám si... Ne, jdu pryč. Už je tady pes. Tak, tady potřebuji nesmrtelnost. Tak. A já to nechápu. Opravdu to nechápu. Jak ta nesmrtelnost funguje. Jestli tohle někdo dokáže rozklíčovat, tak já to nebudu teda. No tak. A když už taky nevím, to by to sežeru nad hlavou. Ne, nesmrtelnost. Další. Se možná mohu zabít tady toho štěkacího psa a vzít mu to jídlo nad hlavou, co měl. Tak to bylo těsný. Zase pták, tady už mě zabil jednou. Přesně na tomhle místě a přesně takhle, to si pamatuju. Já se tady z toho místa vybíhnu do prčic. Mě to mi dá nesmrtelnost, jinak nevím. Ten blbej čokl. Tam byla nesmrtelnost, já jsem si toho nevšiml. O bože. No asi mě to trefilo a pak mi zmizla ta nesmrtelnost a on mě zaštěknul po druhý. No. Takže opravdu už teďka končím, teď už ne. I když ještě bych to hrál třeba hodinu, abych se dostal dál, protože furt mám pocit, že to jde. Ale teda je to peklo. Grafika se mi nelíbí. Je taková hrozně nehezká. Teda bych nemluvil jako politici, že jo, který říkají pořád, že je něco nepravda. Takže vošklivá mi přijde. Ale ne zase tak úplně strašně, jo, jenom taková, že není hezká. Ale teda nevím. Za prvý ovládání. Zase, když si vezmeme ovládání, když já někam skočím, ne, když já skočím. Já když propadnu plošinkou úmyslně, anebo když se mi vypne lítání, tak nemůžu ovládat ten pád do stran. To snad musí být naschvál zakázaný, protože normálně ovládat jde. Když vyskočím, tak ve vzduchu normálně můžu doleva doprava. A když propadnu nebo mi dojde lítání, tak nemůžu. Nechápu proč. Tak to je asi z ovládání všechno špatný, jinak je to v pohodě. No, takže ovládání až na tenhle, tuhle maličkost, která teda moc často nevadí, ale samozřejmě je to na prd, no. Protože moc často se to neděje. Co mi na tom teda vadí, je ten smysl celý té hry, na čem je to založený, a to je na té energii, která mi neustále ubíhá, ať
dělám, co dělám, jenom když teda neletím, tak ubejvá pomalejš. A ještě ke všemu, když už je skoro na konci, nebo skoro, ještě tam jako na šířku třech písmen, nad tím, jak je ten power, tak POV, tak když je to tak a nebo míň, tak mi přestane fungovat lítání. Takže ta hra je ještě těžší a někde už ani nemůžu se dostat dál, protože někde to potřebuji přeletět nebo něco tam takového udělat. A to prostě se už nedá třeba z toho místa, kde mi to došlo. Takže tady je to o tom, že já musím honem rychle spěchat dopředu. Nevím teda, proč jsem tam viděl nějaký čas nahoře, nevím k čemu. Asi kvůli bonusu nebo... A musím hrozně rychle spěchat. A když... A žrát ty věci. A nebo chodit trošku chvílema po pěšky, protože to ubírá tu životnost pomalejš. No ale... Toto prostě hrozně stěžuje zbytečně, podle mě. Kdyby to tam vůbec nebylo, tak si můžu jít takticky pomalu. Ono i tak by to bylo těžký, protože ty psi jak tam chodějí a štěkají náhodně a skáčou náhodně a jsou naváděcí na mě. Tak už s tím bych měl problémy. A teď ještě, když musím spěchat kvůli té energii, tak to je oprus. Nebo kdyby ta energie aspoň ubývala jenom, když letím. Tak ještě to by se dalo pochopit. Ale ona ubývá, i když chodím. No. Sice pomalejš, ale taky. No a potom mi přijde, že nějaký ty části té hry kolem těch štěkacích psů jdou projít jenom v případě, že si vemu tu nesmrtelnost. A nebo mi tady něco uniká. No ale někdy se stane, že tu nesmrtelnost tam prostě nemám. A nebo ji nějak vyplýtvám. No opak jsem odkázaný na smrt. Oni teda neštěkají furt jako na mě směrem. Oni štěkají tak jako všelijak, ale na mě. Takže možná v tom jde vysledovat nějaká díra, kterou se dá proběhnout. No ale co potom nechápu, je ta nesmrtelnost. To jsem prostě nepochopil, jak to funguje. Vypadá to tak, že když já mám nesmrtelnost nějakou chvíli, ale když mě během té nesmrtelnosti někdo trefí, tak já o ní přijdu dřív. Což bych chápal. Ale pak teda nechápu, proč. Ale to taky nechápu. Teď do mě štěkal několikrát ten pes. A já jsem tu nesmrtelnost furt měl a potom zase ne, takže já nevím, no, třeba mě netrefil, no. Ale potom, co vůbec nechápu, je, když zabiju toho psa a ta mrtvola mi spadne na hlavu, anebo jsem v něm a zabije mě to, ještě když jsem měl tu nesmrtelnost navíc. Tak to teda už vůbec nechápu. A to se mi stalo několikrát, to je teda taky, to je ještě snad horší, než to ta nemožnost ovládat toho hráče ve vzduchu, když se propadnu. I když teď nevím, jestli nekecám, když se umyslně propadnu, myslím, že taky to nejde. Bo jestli by to bylo jenom, když mi to chcípne, když se takhle propadnu. No tak to nejde, no. Skáču jak všechno v pohodě, no. Když se propadnu, anebo mi dojde palivo, tak to nejde, no. No a myslel jsem si, že na konci nebude žádný boss, protože jsem se dostal do třetího. A on tam nějaký byl, no. A dostal jsem se k němu jenom jednou ze začátku. A to je škoda, sakra. Bych chtěl vidět, co se stane, když seberu tu kost. Nebo kdybych ho ještě nějak dokázal zabít, ale to bych opravdu musel hrát ještě hodinu. Ale to je zase taková hra, která se mi prostě nijak nelíbí. Ani není nijak dobrá, ale není úplně blbá. Takže opravdu mě to neodrazuje od toho to hrát dál. Že pořád vidím tu šanci tam. No. To je asi to nejhorší. Kdyby to byla aspoň hezká hra. No, tak by mě to aspoň se mi to líbilo, ale takhle. No, takže nic moc. Ale chtěl jsem to vidět dál, no. Škoda. No. Takže já to vypínám. Vylosuju hru na příště. Jak se to jmenovalo? Nějak od O. Obake. Tady to odstraním. O... Tady. Tak, tady někdo dojel na nulu. Posílení nesu bude oslabeno. Tak to musím odstranit. Už budou posílený jenom tři platformy. Odečtu posílení. Doufám, že to bude fungovat, když jsem teďka jednoho odstranil. Funguje. Tak a vylosuju platformu. A co pak to bude příště teda? Z čeho to bude? A bude to z hracích automatů? Ano.
tady. Já budu zase doufat, že to nebude dvoubarevná hra. Ale bude to něco novějšího. Třeba čtyřbarevná by mohla být. No chvíli to potrvá, ale zase tak dlouho ne. Nezačne to, začne to neodpovídat. No, tak jedu, tak dlouhý by to asi nemělo. No, teď to říkám. Nejhorší je na tohle Amiga. No a on je tam stejně těch her furt nějak. Kolik jich tam je? Na těch automatech. No, oni moc neubývají. Moc často se nehrajou. To bych chtěl ještě statistiku, z jaký platformy se nejčastěji žraje. To by bylo taky dobrý. Na začátku to byl pořád samý Lynx, teďka už vůbec. No. No nic, jdeme vylosovat tu hru teda. A co pak to bude teda? Ať to není něco dvoubarevného. UN Squadron. To je myslím nějaká letadlovka, ale vůbec nevím jaká. Ale myslím, že dvoubarevná nebude, takže to může být jenom lepší. Myslím, že jo? Že je to letadlovka nějaká. Ale o letadlovkách bych měl mít přehled, takže asi nebude úplně nejlepší. Aspoň pro mě teda. No, to se dozvím, až to spustím. Takže příště UN Squadron.